Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám na mém kanále a vítám vás u dalšího videa z rozbalovačky modelu, nebo chcete-li, unboxingu prvních dojmů, recenze, představení. Vítám vás všechny. Dneska se společně podíváme na další rally kousek, který mi tedy přibude do mé malinkaté, nově započaté sbírky modelů, které jsem se rozhodl začít sbírat. I tentokrát to bude model ve velikosti nebo v poměru 1:18, tak jako předchozí Ford Escort, který pokud jste neviděli to video, tak určitě mrkněte. No a dneska to bude výrazně česká stopa. A podíváme se společně na Škodu Felicii Kitcar z roku 1995, vůz, na který mám taky krásné vzpomínky a nemůžu se dočkat, až se na to vrhnu a podíváme se na to detailněji. Takže ještě jednou všechny vítám, zdravím, hoďte like, pokud se vám video bude líbit. A mrkněte do popisku videa, tam najdete odkaz na Discord kanál, kde si můžete také pokecat, podělit se o nějaké vaše fotky modelu, je tam přímo sekce modelů na mém Discordu mimo spousty dalších jiných sekcí. No a díky všem za odběry či členství, moc díky každému za jakoukoliv formu podpory. Jak jsem zmiňoval, mrkněte, pokud jste neviděli rozbalovačku Fordu Escortu Cosworth RS, na který jsme se dívali tedy v mém minulém videu, a dneska tedy tenhle mazlík. Zatím tedy zabalen, je to tady Škoda Felicia Kitcar 1995, posádka Pavel Sibera a legenda Petr Gross. A i tentokrát se jedná o model od značky XO Models, čili jak jsem říkal, mají těch rally vozů opravdu hodně, takže XO Models modely se budou asi u mě objevovat častěji. Takže opět další kousek od nich, no a tentokrát tedy česká mašinka, tak to tedy vypadá zatím ještě v krabici. Design krabice mi připadá stejný nebo velice podobný jako u toho Escortu minulého, ale důležité samozřejmě bude to, co se bude nacházet uvnitř. A tradičně si i tentokrát povíme něco málo k tomu samotnému vozu, k té posádce, jenom takový rychlý pokec, abychom se dostali trošku do obrazu, než to začnu kuchat a rozbalovat a dívat se na nějaké detaily. Takže co si k téhle krásné mašince říct? Já mám na ní první vzpomínky takové trošku zvláštní, protože se týkají hry. Byla to jedna z prvních rally her, co jsem hrál, a ani si nevybavuju přesně, jak se jmenovala, ale myslím, že měla něco společného s Network Q Rally, takže možná to bylo nějak licenčně provázáno s tou velskou rally, která také měla Network Q jakoby sponzora Tarek Rally. No každopádně, ale v téhle hře byla spousta parádních vozů. Můj oblíbený Renault Megane z té doby, a byla tam samozřejmě i tahle Škoda Felicia, já s ní jsem jezdil asi nejvíce a v podstatě to byly takové prvopočátky moje lásky k rally díky téhle hře a díky téhle Škodě Felicii. Takže tolik takový trošku zvláštní můj má vazba k tomuto vozu. No a co si říct k posádce, Pavel Sibera, úspěšný český jezdec, československý jezdec, získal tři československé tituly mistra a také i měl více mistra Evropy, tuším, to bylo už ale později, v roce 99, a to už byla tedy oktávka. No ale ještě tedy v dřívejších letech trojnásobný československý mistr. No ale jezdil i právě třeba jako v rámci Škoda Motorsportu s Favoritkem a jeho nástupcem Škodou Felicii Kitcar. Tam ty úspěchy byly také místy solidní, povíme si o tom trošku více potom. Jeho navigátorem byl Petr Gross, což asi netřeba představovat, to je jedna z největších legend české rally scény a českého motorsportu. Neskutečný veterán, víc než 350 rally, z toho nějakých 70 plus v rámci mistrovství světa, dělal spolujezdce celé řadě borců. No a bohužel jeho kariéra byla předčasně ukončena a dost to ovlivnilo i jeho život. Hovořím o rally Krkonoše v roce 2014, kdy bohužel došlo k tragické nehodě, kdy ve velké rychlosti vůz jeho a
tedy řidiče Miloše Wagnera vyletěl z trati, bohužel řidič Miloš Wagner přišel o život a Petr Gross utrpěl hodně, hodně vážná zranění a poranění mozku a hlavy a přežil. Nicméně si to nese trvalé následky a bohužel takhle jakoby smutně jeho kariéra byla ukončena, ale je to velká legenda, skvělý navigátor, člověk. Takže tohle je posádka Pavel Sibera, Petr Gross. No a tahle mašinka, Škoda Felicia Kitcar, v letech 94 až 97 se pohybovala na vozovkách a tratích. Vycházela především ze sériového vozu, v podstatě skoro vše, co se kastle týče, bylo sériové, od dveří, střechy, zasklení a tak dále. Akorát blatníky byly samozřejmě rozšířené, aby se tam vlezla ta trošku větší, širší kola reliová. A byla to dvojkolka s pohonem napředek, jakoby předokolka, abych to lépe řekl. A trošku slabší výkonnostně, výkonově oproti jejich tehdejším soupeřům. Měli konkrétně v tom roce 95 ještě tuším 1,5 litrový motor, výkon nějakých 156 koníků cca, zrychlení OK, z 0 na 100 za nějakých 6 vteřinek cca. A Felicia si nevedla vůbec špatně. V sezóně 95 i 96, jestli se nepletu, tak měli ve své kategorii samozřejmě třetí místo dvakrát, i 95 i 96, což bylo hodně solidní, měli tam pěkné výsledky, měli tam výhry ve své kategorii, ale i celkově se několikrát umístili relativně vysoko a úplně nejlepší výsledek tahle mašinka toho dosáhla v sezóně 96 a to byla legenda Stig Blomqvist, švédský borec, který řídil tuhle mašinku a ten opět v RAC nebo REC Rally Velké Británie nebo Walesu, chcete-li, dosáhl na skvělý výsledek, bavili jsme se o tom i u Malcolma Wilsona a jeho eskortu, že tam taky dosáhl na jeden ze svých nejlepších výsledků, tak REC Rally, akorát tedy 96, Stig Blomqvist s touhle Felicií zvítězil ve své kategorii a celkově byl třetí, takže bedna pro tuhle Felicii zasluhou Stiga Blomqvista, takže fantastický výsledek a naprosto parádní úspěch. Čili tolik tahle mašinka, tenhle konkrétní model je tady sezona 95, nikoli 96, číslo 19, Pavel Sivera, Petr Gross, jak jsem zmiňoval, a je to mašinka z korzické rally, kde bohužel, jestli se nepletu, nedokončili, měli nějaký problém s motorem, ztráceli olej a museli po 8 nebo 9 RZ-ách odstoupit a nedokončili, takže na korzickou rally tahle Felicia si nebude mít úplně nejlepší vzpomínky z roku 95, ale toto je model přesně k této rally. No a dost už bylo mých blbých keců a pojďme se na to vrhnout a pojďme to kuchnout. Mé první pocity a dojmy teďka v téhle fázi s touhle krabicí pouze jsou negativnější dost než u toho předchozího eskortu, protože vypadá dost dětě teda, ta krabice. Ta musela si dost zažít, asi na nějakých skladech nebo někde na prodejně nebo něco. A protože jednak ta slída, ta folie ochrana, není to celé uzavřené jako bezpečně. Na bokách to vůbec není, tak nevím, jestli to bylo nějak rozbalováno nebo něco, protože je celá ta krabice i taková dost poškrábaná, odřená. A já fakt jakoby mocně doufám, že uvnitř ten model bude naprosto v pořádku a doufám, že to nebyl nějaký kus někde vystavený na prodejně nebo že ho nějaký zákazník vrátil ve 14 denní lhůtě a už bude nějak opalcovaný nebo něco, takže uvidíme. Pojďme na to, tím pádem tu slidu asi nemusím sundávat, že se tady dostanu jakoby k tomu normálně z boku. Je to tady zase XO jako minule, takže vypadá to, že to bude mít tu stejnou výstuhu a dostaneme se k tomu stejným způsobem, takže akorát opatrně, pojď. Ježiš, no, tak, vidím tu nějaké divné čmouhy a snad nějakou špínu a prach a snad i palce, no. Jako nechci obviňovat ten e-shop, kde jsem to kupoval,
Může to být nějak z výroby, ale fakt už podle té krabice to na mě nepůsobilo úplně ideálně a tohle teda... První pocity nejsou úplné nadšení. Model jako takový je krásný. Je to nádherná mašinka. A model jako takový krásný, já vám za chviličku odstraním zase ty boční výstuhy, ať se na to můžeme lépe podívat a samozřejmě uvidíte a nějaké detailnější fotky, které tam budu vkládat, které potom udělám, jak to pofotím. Ale jako na kapotě vidím takový nějaký divný... Takovou nějakou divnou čmohu, to asi nepůjde vyfotit, vypadá to prostě jak kdyby to bylo nějaká špína, někdo to nějak prstem se snažil čistit nebo něco. A jako... Samozřejmě se to pokusím nějak opatrně vyčistit. Asi nebudu řešit nějaké vrácení, pokud tu nenajdu nějaké závadnější závady. Takže pokusím se tady zbavit těch bočnic. Minule to šlo celkem hladce u toho Escortu, ale musím to udělat nějak opatrně. Takže jedna je dole a druhá, no. Člověk samozřejmě to potřebuje nějak chytit. Tak tady tahle strana jde hodně špatně. Dobrý, mám to. Mám to, takže obě jsou dole. No a teď už vám to můžu ukázat přece jenom trošku lépe. Takhle živě. Vypadá to, že tu je nějak více světla tentokrát než u toho minulého videa. Tak je to možná trošku lehce přesvícené. No a takové to bude tím, že je to bílý model. A když to tam ten předtím byl bílo, teda žluto-modrý, takže ta bílá trošku to komplikuje s tím světlem, tak aby člověk měl dost světla a bylo to v dostatečně dobré kvalitě, ale zároveň aby to nebylo přesvícené. Takže tady je, tady máte pěkně zblízka číslo 19, Petr Gross, Pavel Sibera posádka. No a já už to tady budu, zatímco vy se můžete dívat, ať už na ty záběry z videa nebo nějaké fotky, které tam budu házet, tak já už to můžu kontrolovat trošku zblízka. Zmiňoval jsem to u toho Escortu, platí to i tedy tady, takže Xomodels většinou nemají otevíratelné dveře, kapotu a tak dále. Pro mě osobně to nevadí. Někomu to vadí hodně a volí prostě modely od značek, které prostě tohle mají. Mně tohle nevadí, protože já to chci mít. Nemám to na nějaké hraní, nebo jo, prostě budu to mít v nějaké vitrince, v nějaké té prosklené krabičce a je to na pohled pouze, takže jo, nepotřebuju to mít a ten vnitřek, i bez toho aniž bych tam lezl, tak vypadá, že tam to hlavní, co tam má být, tam je samozřejmě nějaké dražší modely nebo modely od jiných značek, kde se tam můžete dostat, tak můžou mít třeba podrobněji i ten interiér udělaný, ale já myslím, že tady OK. A je tady Rally de France, Tour de Corse 39, čili v pořádku. Všechno tady je, zdá se, jak by mělo být. Polepy různé, barvy vypadají v pohodě. Má to takový mírný lesk. A snažím se zaostřovat a hledat nějaké vady, ale vypadá to, že jako to bude asi dobrý. Ty světla se mi zdají trošku lepší než u toho Escortu, protože jsou jednodušší. Takže tady asi nemělo jak dojít k nějakému problému s nějakým barvením, ale ten předek je v pořádku. Jinak se mi zdá vše v pohodě a kvalita solidní. Jako můj druhý model od Xa a slyšel jsem rozporuplné názory, než jsem je koupil. Někteří říkali, že X je naprosto v pořádku, že super, a někteří psali, že to není úplně ideální. Za mě takhle jako nováček úplný v sbírání modelu dostačující kvalita. Prostě ten vůz vypadá realisticky, působí kvalitně, nevypadá to jak nějaká hračka, je to pěkné, a materiály se zdají v pohodě, samozřejmě je to takové trošku jakoby, já nevím jak to popsat, takové zaoblenější no, možná, než by to bylo u nějakých kvalitnějších modelů, kde prostě ať už by to byl nějaký rezin nebo něco, těžko říct, ale za mě super, takže co na to říkáte vy, já vám tady ještě to opět trošku nějak přiblížím, nevím jestli jsme si ukazovali i zadek,
Ale samozřejmě, že to asi lépe uvidíte z nějakých fotek. Opět tady nesmí chybět i ta plaketka, řekněme, ten textový popis na tom podstavci, tedy Škoda Felicia Kitcar číslo 19, Pavel Sibera, Petr Gross, Tour de Corse 1995. Tak to bychom měli. Já se to tady pokusím předtím, než to půjde do nějaké vitrinky, tak to nějak bezpečně vyčistit. Pokud máte nějaké tipy na údržbu modelu, co používat na to, jak to čistit, tak abyste nějak nepoškodili třeba ať už to lakování nebo ty polepy či cokoliv jiného, dejte mi vědět do komentu. Dejte mi vědět do komentu, budu moc rád, díky každému za nějaké tipy na toto. A super, super. Opravdu mašinka, kterou mám moc rád a mám velkou radost z toho, že teda bude v mé sbírce. A tady se ještě dívám na nějaké mini detaily jako SPZ-ka nebo ten znak Škody vzadu. Já myslím, že OK, kola se hýbou. Samozřejmě, ale jak říkám, nemám to na hraní. Takže to nebude nutné. Já tady mám pořízené takovéhle jakoby, jak to nazvat, wheel stopper se to jmenuje anglicky, čili jak název napovídá, takové podstavce na kola, protože tady na tom originálním podstavci je ten vůz uchycen jakoby napevno, jo? Ale tím, že je chci dávat do vitrínek prosklených, které mají svůj podstavec, tak to budu muset umístit na ten podstavec tam. A to by se jako mohlo hýbat, protože to vypadá, že tam není žádné nějaké upevnění, pokud byste si to nějak nenavrtali a nepřipevnili sami nebo nepřilepili. A tohle mi bylo doporučeno jako jakoby jednoduché, levné řešení, tyhle wheel stopry, kdy prostě jo, je umístíte pod kola a tím, že já můžu rovnou vytáhnout, že v tom sáčku to asi, jak je to nasvícené, neuvidíte, ale jo, takhle úplně jednoduše to vypadá a dáte samozřejmě 4 pod každé kolo a tím jakoby z výrazné míry zabráníte nějakému pohybu toho modelu v té vitrínce, i když samozřejmě to budete mít někde napevno umístěno, takže by se to samo od sebe nemělo hýbat, ale prostě znáte, to stačí nějaký maličký pohyb nebo něco a mohlo by to nějak tam jezdit v tom a nebude to jednak vypadat pěkně, může se to poškodit, takže tohle by mělo většině nějakých takových těch pohybů zamezit, takže jednoduché řešení a je to takové i nevýrazné a černé, takže to ani nepůjde nějak vidět, že by to nějak vadilo vzhledově, aspoň si myslím. Takže tak k tomu ještě na závěr. Takže díky vám všem za pozornost, díky za jakékoliv komentáře, pište tady, co vám přišlo v nedávné době nového do sbírky. Pokud sami modely sbíráte, nebo se třeba chystáte začít, dejte vědět klidně do komentu. No a hlavně se vyjádřete, co říkáte na tuhle mašinku Škoda Felicia Kitcar od XO Models 1.18. A zapomněl bych, je to teprve mé druhé modelářské video a chtěl jsem tomu dát nějaký řád, ale zapomínám, než se dostanu do nějakého rytmu a budeme toho mít více, poměřit pro vás a orientačně samozřejmě, nebude to úplně na milimetry přesně, ale 21,5 na délku a šířka bude zhruba v tom nejširším místě 9 cm, já jsem řekl milimetrů asi, že u té délky, takže centimetrů pochopitelně. No a na výšku, když vezmeme, tak to bude nějakých 8,8 zhruba, nepočítám to k antence si připočtěte ještě pár milimetrů, jsou tady 2 proti tomu Escortu a drží. Takže ještě na závěr takhle v rychlosti ty rozměry a teď už opravdu mlčím. Loučím se, děkuji vám všem za pozornost a uvidíme se zase příště, ať už u nějakých mých jiných videí herních, či u rozbalovaček nějakých modelů do sbírky. Takže děkuji moc vám všem a hoďte like, pokud se vám video líbilo a uviděme se příště. Mějte se krásně, na viděnou, naslyšenou. Jen ti největší borci se dokoukají až do úplného závěru a slyší teď má slova, takže ano, všichni jste největší borci či borkyně.
Díky za sledování a mrkněte i sem na tento další kousek, který jsem natáčel, nebo tady případně v rohu. Playlist, pokud nějaký bude, najdete ho na levé straně. Díky moc, ještě jednou palec nahoru pro vás, pro všechny.